Pane trenére, jaký byl zápas? Tak samozřejmě ten výsledek vypadá trošičku strašidelně, ale ten úvod z naší strany nebyl špatný. My jsme tam tu první třetinu trošičku prodrbali, když to takhle řeknu, těma zbytečnýma vyloučeníma, kdy soupeř za prvé dal z toho branku, za druhý stojí to v této fázi ještě víc sil než normálně v té tréninkové. A i ta druhá třetina nebyla špatná, ale potom prostě se to sesypalo a tam už takový ty nedůslednosti jak z nezralosti nebo z určitý takový, možná já nechci jako těm klukům šát do svědomí, ale prostě objevily se tam věci, z kterých nás ten soupeř přehrál, a byly tam ty přečíslení a nedůslednosti v obraném pásmu a prostě z toho dali ty brány, jo. Ale samozřejmě první utkání, my zkoušíme nový kluky, mladý kluky, takže s ohledem na to nemůžu říct, že jsme spokojení, prostě odehráli jsme utkání, jsme dostali 6 gólů, takže spokojení být nemůžeme, jo, ale zase nad tím týmem můžeme lámat hned po prvním zápase, po vlastně kolik to je 7 dní na ledě, prostě je úvod, jo, takže ta práce je celoroční zase, takže doufáme, že se nám to podaří, aby se nám to usadilo a posouvali jsme se dál a dál. Asistent trenéra Olomouce Jan Tomajku bude hodnotit dnešní vystoupení svých svěřenců na Dukla Cupu v Jihlavě. Jaký to byl zápas z pohledu trenéru Olomouce? Tak výsledkově jsme spokojeni, dali jsme 6 gólů, ale byl to první zápas v sezóně, takže z toho se nedá moc něco komentovat jiného. Jsme rádi, že jsme vyhráli, jedna věc, noví hráči se zapojili, myslím, že dobře, doufám, že to tak bude pokračovat a uvidíme, co nám přinese dalších 9 přípravných zápasů. Dobrá, díky.